Tak jo, dobrý den, jsem Michal dostal. Vám ukážu nějaký základy těch odřenin. Ukážu vám asi tak 8 technik, jak na odřeniny. Není to dogma. Jo? Každý ty odřeniny dělá trošku jinak, trošku jiným způsobem. Takže když přijdete domů a budete chtít vyzkoušet, zkuste si to někde vedle na nějaký destičce. Komu co vyhovuje. Jo? Ukážu vám chipping fluidem, jak se dělají odřeniny klasicky, má je vodou. Pak si ukážeme normálně akvarelem, akrylem, olejem a jiný způsob. Když budete mít jakýkoliv dotaz, tak se normálně zeptejte, ale prosím, ptejte se zatím jenom na tu věc, kterou zrovna děláme. Jo. Když tak pak tu v té první hodince, tři čtvrtě hodince vám ukážu odřeniny, pak tu další, ten nějaký ten čas, tři čtvrtě hodinku, hodinku máme na vaše dotazy, že když se něco budete chtít zeptat, pre-shading, post-shading, stínování a jiných věcech vám to ukážu. Jo? Takže zvedat ruce a vyzkoušet se to budete moct taky, kdykoliv chcete. Jo, stačí mi do toho skočit a po toho tady jsme. Já vám dnes začneme třeba tím chipping fluidem. Chipping fluid je vlastně lak. Je to vodou ředitelný lak, který jde vlastně obnovit opět vodou. Funguje na tom způsobu, že když to nastříkáte na ten model, tak uděláte vlastně, máte základovou barvu, na to si dáte ten chipping fluid a na to dáte další barvu a vlastně mezi tím zůstane vlastně ten lak, který je vodou ředitelný a pak když to namočíte do vody, tak tu spodní vrstvu vy vlastně odbouráte a začne se to loupat. Jo. Ten chipping fluid se hlavně neředí. Oni líp to ředí, kvůli tomu, že to prská, to, že to prská je vlastně dobře. Jo. Když ho naředíte, tak vám pak nebude pořádně fungovat. Tak, je 0,3? 0,3. Mám to vyzkoušený na 0,16, ale už ho ní prská. Ona to je docela, jo, už ho to prská. Je mělunce, jo. Žádný zalejvání, když zalejete ten povrch, tak tam uděláte kaluš a budete toho mít moc, jak to naplníte vodou, tak vám to prostě odpadne, pak to je ta kaluš, jo. Hodně lidí se mě ptá, kolik vrstev? Nevím. No, prostě, aby to bylo všude. Díky tomu, že prská, tak dělá ty kapičky, jo, tak je potřeba udělat minimálně 3 vrstvy, abyste to měla vlastně tu plochu pokrytou tím fluidem celý. Jo. By to vyzvalo, jak zaliatý, takže všade, aby to bylo... Ne, no jasný, aby byl ten chipping fluid všude. A na druhou stranu... Že mu to ty kapičky dělá, jo? Takhle ty věci. Ale prostě zase počkat, nechat zaschnout. Já nevím, jestli to bude vidět, tam je vzadu. No, teraz to je v pohodě, ne? To ty stav, že OK. Alebo ještě prostě půjde na to? Ne, tam schnout ještě chvilku a ještě na to dám rojistu ještě jednu vyslu, aby to fakt bylo všude, jo? Vysušit úplně na duše, proudem vzduchu. A se to stejně rychle jako voda. Ne, fen na modely. V žádném případě, nikdy. Prostě nikdy. Dělá to neplechu s barvou. Když třeba nemáte za svou barvu a vyfénujete, tak tam máte jiný půjčí barvy. Zaskne vám třeba tím způsobem, že vám zaskne nahoře slupka, ale pod tím ta barva nezaskne. Ne, fén nikdy. No, nebudu se bavit o tom, že jsem se takhle zničil jednoho tanka. Jo, teplým vzduchem. Zas tak strašně nepospícháme. Já teďka, když bych šel vedle do koupelny a mě tam to vyfénoval, tak to už tak mám vstupný. Ale tady máš doopravdy píst a pouští ti vzduchu, kolik ty potřebuješ, takže fakt, když to pak vychytáš, tak... Můžeš si zkoušet. Samozřejmě, pak si to nemůžeš vyzkoušet.
to stříkám sem, tak to mám pak vysvětlit. Děláte odřeniny na letadlech, ono i na tanku, vždycky si to rozmyslet. Nejlepší je si sehnat fotku a nevymýšlet žádný bejkárny. Jo. Ty odřeniny, když vám půjdou, tak vás to bude svádět k tomu, jak to dělat všude, protože to prostě hezký. Věřte, že ten model na konci nebude vypadat pěkně. Jo. Někdy je víc prostě méně. Já na jedno letadlo vlastně používám asi 4 druhy odření. No, od tady těch základních až po, pak po malování olejem. Díky tomu vlastně já pak docílím do různorodosti a že to není, jednolitý. Na lakování nechtu teďka. Mám přesně takhle se z toho nečistím, tak mimochodem, jo? Jenom vám to ukazuje, jak se to dělá. Nevýhoda čištění štětečkem je to, že vám vždycky na štětečku zůstane práh. Jo? A pak se ho dáte krásně do pistole. Mě lepší je kapátko, bohužel jsem se ho nechal doma. U těch odření na ten nástřik, já na ty odřeniny moc ty vrstvy jako nedělám. Vždycky nechávám trošku posvítat, hlavně tam, kde budou hodně, tak prostě nekryju ten povrch úplně. Prostě tam to chce trošku cit na to a právě díky těm fotkám uvidíte, že to máte hodně sedřený, tam dáte méně barvy. Nedělat prostě ten dokonalý nástřik. Vždycky hodně lidí dělá dokonalý nástřik na modelu a pak v dalších krocích se snaží ten dokonalý nástřik vlastně rozbít. Což je jako podle mého je to jako chyba. No, když vlastně já už si můžu vlastně už ten už to první volítání udělat jenom tím nástřikem a tou barvou, jo. Říkám vždycky směrem jako po letu. Je rozdíl 0,15 a 0,2 jídla? Je. Ale to je asi nějaký taký markantní, že? Ne. Když jsem si mal vybrat pištol a jeden rozmer jídlí, že... Co dělají za modely? Je to také to 45. 0,16. Proč se rozhodovat, že jo? Proč no. Pro jistotu pohle pičí, když mám... Já jsem s tím stříkal loď, jo? A neměl jsem problém.
když půjdeš trošku dál, dáš větší tlak, jo, to prostě nemáš problém, jo. Samozřejmě takhle nikdy nevystřídí ten model, jo. Já jsem to ukázal jako to. No, já se nikdy nesnažím dělat dokonalý, že vždycky začínám tímhletím způsobem, že vlastně mám, už mám vlastně to volítání. A teď vlastně, když třeba nemám pre-shading ten první, když nepoužívám, tak teďka, když mám v tomhletom stavu, kde to ještě nekreje, tak se teďka jenom objedu panely. Já jsem to měl na těch barech, ještě jsem se nesnížil po tom checking fluidu. Už mám i to předstínování už udělaný. Jako dá se prostě s tou barvou, když si zahraje, vyhrát si už s tou základní barvou prostě než to. Jak do, samozřejmě zase každý to dělá jinak. A to teďka překrylo, aby byly vidět dobře fakt ty odřeniny. Píše se docela dost často, že ty odřeniny se musí dělat i hned. No, podle mě to je blbost, mám to vyzkoušený, že to jde třeba i po týdnu. Pokud to nenavrhčíte a teďka na to nešáhnete vodou, fakt po třech, po čtyřech dnech není problém jako ty odřeniny s tím checking fluidem dělat. Jo. Musím vás někdy těm boyfriendem na kamufláž a zase zpýtat, že či si můžeme vlastně nastříkat. Tak, to dělám taky, že si vlastně nastříkáš tu stříbrnou, na to si třeba nastříkáš hnědou, uděláš podřeniny, pak znova chipping fluid a takhle můžeš vrstvit, jak chceš. Tam jde o to, že musíš přemýšlet na tom, jakých barvy chceš použít. Protože když použiješ témové barvy a použiješ dvakrát chipping fluid a tři nástřiky, tak přijdeš po všechny nejty. Už je tam těch vrstev moc, furt ten chipping fluid je vlastně jakoby vrstva. A docela jako nemalá, jo. Tam udělá docela to tu. Ty odřeniny se dají dělat různýma způsobama. Párátkem, štětečkem, úplně každý má trošku jako jiný efekt. Z toho vezmu vodu. A hlavně každá barva jde opat jinak. Třeba Mr. Paint je docela dost těžká, což pro mě je výhoda. Díky tomu já pak udělám menší odřeniny, třeba na letadle. Tam je. Byl úplně nádherný, byl úplně samý. Jo, tam musíš dávat fakt jako pozor a udělat třeba toho chipping fluidu fakt jenom jednu nebo dvě vrstvičky. Já vždycky prostě, když budete zkoušet tyhle ty novinky, neskoušíte to hned na tom modelu. Já si dělám třeba dříve, jsem si udělal destičku, ale vlastně to, co jsem dělal na tom modelu, tak jsem se vlastně dřív dělal ještě na té destičce, vlastně jsem se všechno vyzkoušel. Jo, předtím, než jsem šáhnul na ten model. Že první, co udělám vždycky, tak namočím ten model. Na Mr. Paint se takhle ta voda moc nedrží, jo. Takže je fakt potřeba ne tujím, ale někým, když si už nedělal ty odřeniny. Fakt to namáčet. Veličku. Nedřít. Jak začnete dřít, tak už se můžete dostat fakt do toho vrstva a začít loupat, jo. Takže namočím, já si vždycky namočím palel a vedle to nechám, jo. Třeba někdo přijde na návštěva, protože mi to druhé nepůjde, jo. Takže si vždycky namočím panel, udělám. Vždycky takhle po částech. Tak, teď jsem četla, manželka četla na internetu docela dobrý nápad, že se to namáčí tím způsobem, že vezmou houbičku, namočí ji ve vodě a na ní přiloží a vlastně tím se to namočí ještě rychle. Co? Co ještě nemám vyzkoušení, ale můžu to vyzkoušet. Vezmu párátko, mám namočený. A začnu loupat po paneláži, pomaličku. Tady chci mít ty odření. Úplně nádherný a sam. Jemný malinký odřeninky. Jo. Kolovat. No to ne, už jsem
to každý vyzkouší. Pokud vám to nepůjde, je průšvih, že jste nemám chipping fluidu a nebo moc barvy, jo. Na tam je dobré ten lak před tím chipping fluidu, si dovolím myslím. Před tím, když tam dám lebo. Potom. Jo, já to třeba vylakuju, protože mně se líbí to, když mám třeba nastříkaný ten stříbrný povrch, ten základní, přesto nastříkám tu polomatnou barvou, tak pak, když uděláte tu odřeninu, tak ona zůstane lesklá a ten vršek pololesklý a úplně to dostane jako jiný nádech, jako ve skutečnosti. No. Když ona zase pak, když na to použijete, bože, jiný věc, jak ona vám to stříbrně znamená. No, že to je jako, nezalakovávám to. Ne, a tam je jsme taky tvrdý mat, myslím, že jo? Nejtvrdší mat mají Valecha, laky. To jsou fakt matný, ten, ty tamy jsou spíš polomaty. No, ale já si to, já šel jenom v polomatu, tak říkám. To na tankách občas, když potřebuji větší plochu, abych ji neměl lesklou, aby to vypadalo blbě, tak tu plochu udělám, ale třeba zase nechávám hrany, nechávám lesklý. Jo. U letadel zase je to trošku něco jiného, plátěný povrch je matný, ale po lesklý nechávám kov. No, protože mi se ten, i když správně ty letadla byly lesklý, tak i kovový letadlo já dělám v polomatu. Protože jak ho nechám v lesku, tak to prostě vypadá ten model jako hračka. Jo, já se snažím trošku tu optiku tam nahradit těma lakama, jo. Jde to všem? Máš tu nefoto na výstavu nějaký? Šest jich tady mám. Mám tady Hortena. No, tady mám totiž tři modely, které nikdy nebyly, protože nesmím zveřejňovat, že jo. Hortena tady mám, toho Abramsa tady mám, Gastiger tady je. Gastiger tady je, Tiger tady jsem vzal, co teďka stavím, tak tam je v ostatních položený. Vipera tady mám, no. Chieftain. A Chieftain. Měli jsme velký auto tenkrát. Ten gas je od Mengu? Exakt. Meng nemá motor a nemá otvírací dveře, myslím. Myslím, že něco tam bylo. Já jsem ho vyhrál do toho Exactu. Docela jako mě to překvapilo. Krásně detailní model a šel blbě slepit. No, my jsme se bavili, že Meng má motor. Meng má taky motor? Nemá motor. No, jako baví jsme se, že či ano, alebo nie. Ne, myslím, že nemá, právě nemá. Ale Meng má to zase líp udělaný, že třeba tu korbu má, má byli se v jednom kuse. To jsou bočnice, musíš to tam vršek tam přilepovat a je to problém. Na ostřecha se tam musí přilepovat a není to dobrý. Ten Exact má motor na tě masky? Jo, masky, ale... jo, vůbec nesedí, ale jsou tam. Půlku jsem tam namalovával, ale to ne. Zvezda, zvezda těch. Albo teda zvezda. Marcelka si tady zkusila. Já se těším, co se mi vrátí. Minule jsem takhle posílal letadlo a byly tam asi tři odřídníky, jo. Práce trvalo asi 3/4 hodiny, když jsem ten model vrátil. Já říkám, tak to je práce 10 chlapů po 3/4 hodině, jo. Problém toho chipping fluidu je, teď, když to necháte zasnout a budete třeba používat tamajou barvy, tak tím, že jste to narušili a ty tamajou barvy jsou hodně porézní, tak vám ten chipping fluid do sebe vtáhnou a vlastně ta barva tam vrchní dobře drží. Jo. U Mr. Paint je problém, že to jsou hodně tvrdý barvy a ta barva vrchní fakt nedrží. Takže jestli chcete pak použít masky anebo cokoliv jiného, radši to místo zalakujte. Ať se ho nestrhnete. Proto já třeba to dělám. Jasně, jasně. Proto já to dělám třeba tím způsobem, že dělám těch víc druhů odření. U kořené křídla bych použil tenhle ten chipping fluid a nastříkám ho jenom u toho kořené křídla. A pak tam, kde budu dělat masky a jiné věci, tak ty odření dělám jiným způsobem, jo? Tím, co vám ještě ukážu. Tak je to pěle, když je to možný. Stalo se mi to jednou, ale vodost mít ten náklonní na to strnutí. Vždycky dobrý den vzít masku na ruku, odlepit, ať vám méně lepí. Chci se dávat už na ten pokud, že si pozor. Je to zase barva hod barvy. Já mám třeba Mr. Plain strašně rád, že to jsou odolný tvrdý barvy. Nemusím nezalakovávat nic, ale třeba od toho je trošku na nic. Ale zase na druhou stranu, díky tomu, že jsou odolní, tak dodělat malinký miniaturní odřeníky právě tím párátkem nebo prostě špičkou jehly. Všechno má takové svoje protiklad, ale nevadí mi to. Prostě to dávám čipinku jenom tam, kde ho potřebuju a když dávám masku, tak dávám to. Ne, já nevyužívám to. Já se snažím fakt jako základní nástřik lak odpověc nikdy. Hodně lidem musím vysvětlovat na workshopu, je to docela problém, jsou finální lak.
vůbec nevím, kde se to vzalo, kdo to roznáší, jako nebudu jezdit s tím autíčkem doma po koberce, tak ten finální lak prostě nepotřebuju. Sjednotí to, všechno to sjednotí, jo, všechno to sjednotí tu práci, jo. Prostě voše, stejkance, všechno ty oleje mají, jsou hodně tvrdě matný, ten povrch je polomat a opět je to... Jak se páči. Teda předvedli, ty. Jste toho mohli udělat víc. Jo, pokud ty odřeninky takhle děláte malinký, tak oni takhle vypadají docela nepřirozeně, hlavně když jedete v té paneláži. Jo, nebojte se toho a počítejte s tím, že do toho přijde ještě vlož. Pak se vám taky může stát, pokud ti budete dělat fakt malý, jak vám teďka tady říkám, a pak to zadajete do všem, zjistíte, že si tam žádnou odřeninu nemáte. Jo? Takže trošku s tím jako počítat chce. Na druhou stranu, pokud nebudete teďka zalakovávat, jak jsem říkal, tak pak vezmete třeba jehlu a párátko, ještě pár těch odřeninek můžete dodělat. Jo? To můžete teda dělat s tím párátkem, což je podle mě asi nejlepší způsob, nebo nějakou špičkou, třeba tu pější jehlou, to jde nádherně. Pokud vezmete tvrdý štětec, vlastně budu to dřít. Opět udělám tenhle ten efekt. Jo, jakoby, jako už plošně, jako sedřenou barvu, jo. Takže prostě jakýkoliv nástroj, než použijete, tak prostě vám to udělá jiný efekt. To říkám, nejlepší je vlastně si desničku a zkoušet, co vám vyhodnotí. Dokonce i jeho penzety dělá trošku jiný ten tvar tý odřeviny, než to, takže čím to z toho použijete. Já jsem si ten Shaping Floyd i vlastně na ten znak nastříkal a hodně lidí se mě jako ptá, jak na ty odřeniny v těch znakách, hlavně v těch velkých u amerických letadel bylo vidět, že jsou hodně sedřený. Takže vlastně já to dělám opačně. Nastříkám si tu masku nebo použiju ten obtisk, na to Shaping Floyd a znova to přestříkám vlastně tou základní barvou, která je pod tím. Nemusím úplně, aby to krylo. Tak se právě vezmu. Vlastně to dělám opačně. Že vlastně si odírám, nedělám odřeninu, ale dělám to, co bude vidět. Jo? Vlastně teda na těch obtisku se dá tak. U obtisku se dávajte fakt pozor na to dření. Protože ten obtisk je doopravdy nějaká věc. Jo, i když ji zalakuješ, tak docela dost často se mi stalo, že se mi to urvalo. Naštěstí mě se to vždycky urvalo tak šikovně, že to vypadalo jako odřenina, jo. Ale... No já jsem hodně věcí, co mi třeba lidi na internetu chválí, tak fakt nechápu, že to bylo omylem. Proto já třeba, když dělám moše a jiné věci a někde ukápnu a někde mi to zůstane v rohách, tak to nechávám. Protože to je prostě špína. Jo. Modelářů je jako fakt nevýhoda v tom, že jsou precizní a snaží se všechno dělat dokonale, ale vždycky to není výhoda. Občas někde ten omyl není špatný. Teď u toho tygra, já jsem nastříkal nejdřív tu základovou černou, pak jsem na to dával bílou a pospíchal jsem, protože už jsem potřeboval balit sem, tak jsem to potřeboval nadávat dovnitř a tu barvu jsem si na hranách ošahal na tu základní červenou, no to vypadalo úplně úžasně. Takový odřeniny by se mi snad ani nepovedly, jo. Když je to na hraně, kde to bylo, tak to prostě upadovat nebudu, nechám to tam, jo. Prostě to... Tak a on odřený, vyštěsovaný obtisk. Takhle dělám už i na tankách odřeniny větší. Tam trošku. Tak teď je Pink Floyd. Chce se najít něco zeptat, nebo se ještě něco vyzkoušet? Teraz u těch dekálů si se pustil do toho i hned po nastriekaní, že si to zoškrabával. Tak a u toho těž můžem čekat, jak si to dal týždeň? Furt je to čipy stále. Pokud to namočíte... Těch dekálů je to jiné. Pokud to namočíte, tak mám vyzkoušení, že pak ještě po 3-4 dnech to jde. Co to může dělat za měsíc, to nevím. Jo, jestli se třeba jako nevypařuje, nebo to nevím, ale mám to vyzkoušený, že jsem dělal odřeniny na
na tom prvním buldozeru a 9R a tam se mi fakt dělal asi 5 den. Protože mi to bylo fakt dlouho, až mi to náhradní dolů, takže nám žádný problém. A teraz tak to znova namočíš, zase to aktivně zase to půjde. Ne, to je problém. Teď to ještě půjde, teď je tam ještě ta vrstva je, no, ale ona ji jakoby vymeješ. A ta vrstva se stenčí, jo, to je... Kolikrát mi to nešlo. Když jsem se vrátil pak třeba po dvou dnech na ten povrch, který už jsem měl oloupaný a namočený, tak už mi to nešlo. Jo. A tam už pak člověk má tendenci jako víc dřít a spíš jsem se dostal už dolů na surf. Jo. Což teda s mistrem Nejtama se dostat na surf je docela umí, ale taky se mi povedlo. Jo. Tak. Já to osušuju, dá se říct, že takřka i hned potom, co to doloupu, protože tam, kde mi stojí voda, tak se mi fakt může stát, že se mi to hodně naruší. A pak mi to může odpadnout, nebo se to může odřít. Takže dávat ty vody vždycky jenom lokálně, já jsem to tady hodně zaplavil, ale fakt jako je lepší jenom navlhčovat, nezaplavovat ten povrch. Tak. Další malý odření. Tam chce si doopravdy vybrat jako barvy, se kterými se dá malovat. Jo. Tam barvy doopravdy jsou na štětec. Ať je naříjíte, nebo použijete cokoliv, nějaký zpomalovač a tyhle ty. Není to ono. Jo, vždycky něco zapomenu, okamžitě. Já používám na štětec Valecha, pozor, jsou dvoje, jsou na štětec a jsou rychlež pistole, je v tom fakt velký rozdíl. Jo. To je jedna věc, a druhý používám Life Colory, ty jsou taky perfektní na štětec. Jo. Když to jsou vlastně dělaný barvy do pistola, ale to jdou mi rádně i krásně tupovat, jo, to je dobrý na techniku. Další věc, proč lidem nejdou odřeniny štětcem, je ten důvod, že používají špatný štětce. Že třeba na akryl používají syntetiku a diví se, že jim to nechce pouštět barvu, jo? No. Máš dvoje štětce, podle typu klubu. Když použiješ štětec na syntetiku a použiješ na něm akryl, tak ona tě vlastně se vpíjí do těch vlasů, nechce se pouštět ta barva. Jo, štětec vlastně by tu barvu měl pomaličku pouštět a jenom držet. A jak se předneš, tak by vlastně měl jít malovat. Jo, ale když použiješ jako jiný štětec na jinou barvu, tak se ti stane to, že se tam ta barva drží. Takže syntetický vlas na syntetiku? Ne, pozor, přímo určený. A přímo určený? Jo, pozor, ne, že přírodní vlas použiju na akryl, na syntetiku, ne. Jo, tam většinou ty štětce a kvalitní štětce, pokud nekupujete štětec za 3 koruny, no tak zrovna já tady kvalitní štětce moc nemám, ale... Tady. No, tak ten je dobrý zrovna. Polačo vím, že či jedna. Kde to není napsaný, je to na akryl, a kde je napsaný syntetik, tak je na syntetiku. A já tady na syntetiku... Takže není napsané, tak mám na akryl. Tady mám syntetik. Jo. Jako na oleje mám vyzkoušený, že jako by to je jedno, jestli na akryl nebo na syntetiku. Jo, tak tam ty oleje jako fakt jdou pěkně malovat takřka všim, ale pokud bude to možná barvy. Další věc, že sice na to malování používám vodou ředitelné barvy, ale určitě neředím vodou. Tam je rozdíl, jestli použijete vodní ředidlo, je v tom, že mě ředidlo vodních ten pigment vodozjemní. Jo, tím se mi líp maluje. Jo, pokud použijete vodu, vlastně změníte konzistenci úplně celkově té barvy. Ano, naředíte ji, ale ten pigment se třeba špatně oddělí od sebe a jiné věci. Jo. Na odřeně. Nepoužívám v žádném případě stříbrné barvy. Stříbrné barvy mají problém v tom, že mají ten stříbrný pigment. Když to uděláte štětcem, tak to vypadá tak, kdybyste to dělali řasenkou. Takže používám... Přesně tohle to ne, shadow. Jo, já jsem vzal teda bílou na spál, aby to bylo pěkně vidět odřeně. Šedou a zase různý tóny, ty šedý. Jo? Tam, kde se hodně chodilo, používám tmavě šedou, tam třeba na hraně, kde chci mít odřeník jako fakt toho, tak světle šedou, ale nikdy ne do bíla. Jo? Nikdy ne bílo. Že pak to moc řve, ta odřenina. Samozřejmě, když budete počítat s tím, že na to budete dělat nějaký watering a jiné věci, že na to budete dávat filtry, tak můžete klidně použít světlejší vocní zase, abyste ho nezabili potom moc. No. Rozdíl už na ředěnou tím. Když půjde to syntetický štětec, ale dobře naříjíte barvu. Jo? Máte zjevněný nádherný pigment, prostě to nenáte.
To je akrylový štítec. Jo. No, ten rozdíl toho, když nařídíte tu barvu vodou, tak se nezimíte pigment, aby vám šla za kanárenej prostě úplně jednoduchý linky. Ale vlastně nebudem ani ta barvu pořádně nezvíšet. Takže když budete tak kvalitní štědec a nařídíte tu barvu tím, čím máte, já furt teda bojuju, že mě furt se mě jenom ptá. Co když použiju tohle ředidlo, kvůli tomu, že je levnější? Jo? To je sice super, že teda ušetří 3 koruny, ty modeláři, ale mají pak třeba zmatní jim to, schne jim to barva dřív, než vůbec dopadne na ten model. Jo, to je třeba ředění lihem. Používají to strašně modeláři, že a pak mi píšou, proč to mám zmatný. A proč to, jako nastříkaná ta moje barva má mít pololesk. To vím, ale myslím si, že matné, je to pololesk, když to nastříkáte správně a použijete správný ředidlo. Tím, že použijete, bych to řekl, jsem chemik, já vždycky vím, jak to funguje a to. Ředidlo na barvy je pojidlo, jo? Že vlastně spojí vám ten pigment. Vlastně barva není nic jiného než pigment. Pokud použijete jenom vodu na ředění, tak vám, nebo jiný ředidlo, tak vlastně na to spojení té barvy se použije jenom to, co bylo v té lahvičce. Což je strašně málo. Takže je dobrý prostě používat jako ty kvalitní ředidla. Neříkám, že to nikomu nefunguje, ale zase to ředidlo jako nejsou tak drahé ty ředidla. Jo. Od Gunze jsou sice dražší, ale já dělám, já nevím, měsíčně jeden model a to je snad moje druhá flaška za rok. Třeba to Mr. Paint, to řekně permanentně. Od Gunze, to jsem si koupil taky tu velkou flašku, mám jí doma 2 roky. Tam mají nepočítaně 3 roky to ředidlo. Prostě nevím, proč bych měl jako ušetřit za 3 roky plácnu 100 korun. Dobré, nevím, zmouvám. Tak. Potom taky jediný izopropyl alkoholom na trhy, to je jiné. Izopropyl alkohol, to jsem vám ukazoval na workshopu, je dobrý na ředění, když dělám třeba posšinik nebo dělám špínu. Protože tam je zase výhoda v tom, že vlastně ta barva mi uskne dřív, než dopadne. A díky tomu to má úplně jiný efekt. To není na celoplošní stříkání, určitě ne. To právě pak funguje stejně jako ten dých. Tak. Odředíme štětcem. Normálně přeložím většinou zase opět, jak jsme dělali tím párátkem, že jsme jeli vlastně po té paraláži. A moc to neřeším. Vždycky jdu nepravidelně a vždycky uhnu. Jo? Pokud začnete tu odřeninu opravdu jako nějak malovat nebo vykreslovat, tak to vypadá strašně nepřirozeně. Pokud nemáte fotku, třeba když se dáte fotku před sebou tu odřeninu, třeba já na tankách, tam je teda maluju celkově, ale vždycky podle fotky. Jo, člověk tu odřeninu, pak to vypadá strašně umělé, ale to, ale nebát se toho. Tím štětcem je to sice pomalý. Když vám to nepůjde, za začátku jako doporučuji si to malovat na polomat. Mezi lesklým a polomatným povrchem je rozdíl v tom, že vlastně se vám udělají takové krupičky a díky tomu pak vlastně se neodráží to světlo a díky tomu vlastně máte mat nebo polomat. A na ty krupičky, když tam máte ty jemně krupičky, tak vám tam líp zůstává barva a když se maluje. Jo. Je takřka stejný, ale mně se možná i to malování štětcem prostě líbí víc na tom modelu. Jo? Když se s tím vyhrajete, tak je to takový prostě přirozenější. Jo? Ten pojet je sice rychlej, ale prostě to není ono. Jo? To už tak pošlete. Nadežené ty valechost, to je voda, či se mě zachytilo. Co? Čím si ředil tímto brušky? No? Jo, to je taková dobrá věc, že nejlepší ředilo na valeho barvě je brušky. No. To mi poradil jeden pán, protože mi nějaký ředilo na barvě nějaký to prostě neštimovalo, nic mi to nešlo. Tak jde na fóru, tam nějaký pán dobrý, hele zkus airbrush cleaner, mě to nestím ředit úplně na nervy, jsem si to koupil, fakt to řekl úplně super. No. Pozor na airbrush cleanery, který jsou na syntetiku, ty strašně rádi i leptaj plast, takže ty nikdy nepoužívá na ředění.
Chce si to někdo skúsiť namalovať tým štetečkem? Opäť. Zajeli to odnosť toho plastovú nádobku, kde som si vedel fakt, tak som dvihol za spodu mi... Pekonce! Co to bylo? Nádobka alebo to riedilo? Gunze. No, to je hodne vidno. Ale to sňal penovú nádobku, ne? To sňal nádobku od mliečka z tých malých. Jo, jo, jo. Ja som rozumiem, to je spíš pena, ako to mičko, než plast, no. To som teba dvihol. Mal som tam Surfacer akurát, ale všetko zasraté. Ono to chce cvik, jo, jako na ty odřeniny tím štětečkem, ale jde to. Nejhorší, že se lidi prostě bojejí. A občas se vám může zdát, že prostě vy hlavně koukáte na ten bod, na tu jednu odředníku, kterou malujete a řeknete si, že je hnusná. Pak se dostanete na druhou stranu letadla, na ní zapomenete a pak, jako když se na to podíváte na ten model celkově, tak to bude vypadat dobře. Jo, jako... Není to problém. A šedá ideálně na to obrění, že to je nějakého medium. Ona se tam barva jmenuje. Oni mají dvě budvalecha. Jednu mají jako stříbrnou šedou. Mají přímou barvu, ale není stříbrná. Vlastně jenom nahrazuje jako pohledově tu barvu. A pak normálně jako studně šedí. A to si už většinou namíchám. Jde to trošku? Opět, vypadá to divně, protože to jste zajeli štětcemi do toho, nebo já jsem zajel i do panelu. Až tam dáte voš, tak si ještě ke konci tam zkusíme kárnout voš, tak se na to krásně oddělí a zůstávám vlastně jenom v těch hranách do toho panelu odření, kde vypadá to úplně jinak. Tak, třetí způsob těch odření je akvarelová tuška. Akvarelová tuška není akvarelová tuška. Když koupíte akvarelovou tušku za 20 Kč, tak vám pak nebude fungovat stejně jako ta za 80. Každému vyhovuje úplně něco jiného, ta jiná tuška, protože jsou různé tvrdosti. Teď budu pro mě lhát, ale podle mého vlastně akvarelové tušky, to vlastně ta tuha je jako vodovka, vlastně, tuhá. Že to jde pak i post, vlastně, kdyby to kamkoliv nanesete, tak vlastně můžete to roztáhnout anebo umýt vodou. Což je zase taky pro naše účely velice dobrá věc, jo? Když se vám něco nepovede, prostě to vodou umyjete. Další věc je to, že ji můžete namočit ve vodě, já to odsucávám, jo. A opět to zase má jiný efekt, vlastně začne to jako znikne a už vám to fakt funguje pak jako vodovka. U těch tužek jsou různý výrobci a doopravdy každému něco vyhovuje něco jiného. Já používám Faber-Castell, protože jsem si koupil 5 různých akvarelových tužek od různých firm a vyzkoušel jsem si to, která mě bude vyhovovat nejvíc a pak jsem si koupil tu sadu. No. Takže to vám jako neporadím, ať si každý koupí to, co jemu vyhovuje. Jsou kolem toho pěkný hádky, ještě horší než u olejových barev. Ale jsou nějaký všichni úplně, že zle se ti s nimi nedalo robit, jo? Ano, ale o tom jsme mluvili. Já od jistý doby prostě neříkám nic, že je na hovno. Ale to je takový pak jako ty výrobci jako rádi píšou a dělají na schvály, jako když moje věc je nejlepší na světě, samozřejmě. Proto já říkám, všechno je skvělý, jenom já s tím nebudu pracovat. Jo. A tím končím jako pro debatu, jo. To prostě... Protože se viděl, já jsem dělal nádherný model, udělaný vodovkama patinované. Jo, a tak samozřejmě, že jde udělat nádherná patina na tanku vodovkama nebo temperama. Samozřejmě, jestli jste tak dobrý jako ten člověk, co to udělal, ten jeden model v mém životě, co jsem udělal pěkně udělaný vodovkama, tak ano, ten pán je umělec a umí to, ale je to takový. Tuška. Pracuje se s tím naprosto stejně jako s tou štětkou. Jo, prostě přiložím a zase jedu po panelech. Opět používám šedou. Jo. Nebo stupně šedí. Já většinou používám tím způsobem, že používám světlou, tam, kde se hodně chodilo, kde jsou ty odředniny nejvyšší a starší odředniny, třeba tady na hranách, používám fakt tmavě šedou. Prostě jako starou odředninu. Většinou teda já to graduju, jakoukoliv patinu i nástřik graduju vlastně od středu. Tam, kde se hodně chodilo, kde byl největší proudění vzduchu. To jsem zapomněl říct, že ty odředniny není dobrý dělat plošně. Nikdy. Jo, ono vás to pak strašně baví a děláte odřeniny tady, kde se nechodilo, nebo když v konce bylo pak i pátno, jo. Jako docela vtipný. To je pak ještě horší, než rezavej trabant, jo.
A těch je na výstavách, jako a nejlepší, že českých výstavách. A ta tuška s tou tuškou se dají dělat fakt jako malinký modřeninky, anebo třeba, když použijete na modrý povrch modrou světlou tušku, tak vám to pak jako by volítaný. Těma tuškama se dá strašně rád. Nevýhoda, že ty tušky nesmíte zalákovat. No, takhle můžete, ale po všemu práci přijdete. Nevím, z jakého důvodu to je. Podle mě tam něco jako, je trošku s optikou, jo. Kolikrát se mi stalo, že jsem na to potřeboval šáhnout tlakem, pak jsem to zalokoval a znovu maloval ty odřeninky. Oni tam furt zůstanou, ale vodost méně jsou výrazný, jo. To je jako posledná technika na způsobení tu tuškou. Co? Jako tak na konci, když už je skoro to výjatrné modlu. Já tušku většinou používám, já ty odřeniny celkově dělám celý průběh té stavby. Jo, že vlastně udělám si dřív jako první odřenin si na ty chipping fluidem, pak udělám ten, pak udělám wash, pak udělám štětcem pár odřeninek a po veškerém noteringu, třeba posílení, když dělám a takovéhle věci, tak na konci použiju tu tušku. A tím zase mám ty odřeniny různý. Jo, pokud prostě budete dělat ty odřeniny jenom v jednom stádiu, tak je budete mít opět stejný. Jo, že prostě to různý stáří. Není vůbec špatný, když tady pak já používám post-shading, tak vzít párátko namočený ve vodě a znova to trošku odřít na tu stříbrnou a budete tam mít vlastně dva odstíny tý stříbrný. No, tou tuškou se pracuje úplně stejně jako se štětečkem až na to, že to je větší piplačka, ale díky tomu tak jako docílíte hodně zajímavých efektů. Třeba tady pojedu po těch nejtech. Kolikrát pak ani nemusíte použít wash, jo. Prostě si vlastně tím zvýrazníte. To dělám opět po panelech, tam kde byly, ale kde potřebuji třeba odskočený kamínek nebo něco, tak úplně jednoduše si udělám tečku a pak takhle dostávám. Jakoby ťukání do dálky a udělám si jenom takovou tu modřeninku do zádu, jo. Tak se můžete podívat, můžete si taky vyzkoušet, jak se na to maluje. Na ten model pak po tušce už byste neměli jako šahat. Rukou jde to dolů. Je to hrozně jednoduchý ta odřenina. U tohoto tušku je fakt největší nevýhoda, že se s tím můžete hrát, a když se vám to nebude líbit, to můžete umejt nebo cokoliv. Je to fakt hezký. Já mám celou sadu a třeba i do těch výsostných znaků, tak já maluju třeba, když mám tady mám modrou na tom bílou, tak do té bílé dělám modrý odřeniny, jako na ten podklad. No, rozumíte, že dělám odřeniny tak červený, zelený, modrý a takhle, a fakt se s tím pohrát a nejlepší mít teda fotky. A nebo to ukrást nějakým modelářem, kterým se to povedlo. Taky jsem to dělal. Já třeba si, když třeba vidím nějakou pěknou odřeninu u někoho, u nějakého dobrýho modeláře, tak si normálně stáhnu. Je mi to jedno, na kterém tanku to je, pak to použiju na svůj tank odřeninu, protože třeba je pěkná tím vzhledem. Jo. To je další věc u modelářů, že hledají podklady jenom u toho svého typu, co dělají. Prostě to je, když mám jeden tank a mám tank starší, tak je to úplně jiné. Já nepotřebuji jako přímo třeba na ten watering tu publikaci přímo na ten tank. To bahno a ty pásy to má stejný. Jo. Prostě to. Takže mám sérii a vždycky výjdu si jiný tanky. Snažím se teda dělat ten watering a všechno podle taky, kde to lítalo nebo kde to jezdilo. Jo. A v poušti neudělám bahno, že jo, červený. V Vietnamu jsem taky viděl. No. Na druhou stranu ty pouště jsou vůbec zajímavá věc, že my máme jako hodně, jakož my pouště maximálně vidíme v Egyptě přes bar, jo? Že máme prostě, že musí být žlutá, jo? Taky to není pravda. No, jsou různý odstíny těch pouští a pak taky záleží na fotkách, protože každý má nastavený foťák jinak, každý má monitor jinak, že tam to chceme trošku. Jde vám to tou tuškou? To je celkovo zakladivo, ale nevyšlo. Vaši než nafotěný fotobox nějaký? Já už jsem byl fotostan. No, já už mám docela až nečekaně. Jako, až na to, že nejsem fotograf, tak mám lepší doma vybavení než většina fotografů. Protože jak když už jako já...
To je extrémní věc, což mi u nás vadí. No, to je ono, to je všude ve světě. Když modelář dělá model, fakt se s tím pipá půl roku, a pak ty to dodělá, je šťastný, vezme mobil a udělá cvak a dá to na Facebook. To bych ho zabil. To je sice, jako, ono už ta, jako ta propagace toho... A ještě napíše, že prepáč, robil jsem, alebo prepáč, ještě robil jsem to mobilem. No, fotil jsem to mobilem. Ještě nejlepší, když ještě se přizná, že nebyl. My tady žádný tě nejsou naštěstí. Objektiv zdráhá, tak to potom. No. Mám, no. Mám ale, makro s pevným sklem, no. Tak můžem. Stačí ti mať ten stan a dobre nastavené vyváženie bielej a odpočíš to aj s obyčajným sklom. Samozrejme s tým lepším sklom. A statív, no to je akože samozrejme vec. Ale s tým lepším sklom to budeš samozrejme mať lepšie. Ale dá sa to aj. Mám doma vyskúšený, že když mám bílý svetlo, mám kvalitní svetlo, mám fotostan, tak i mobilem udělám tak nádhernou fotku na Facebooku, že mám většinu to. Jo? Takže protože na ten Facebook, tam musíš hodně konvertovat ty fotky, nebo tě pak převede Facebook a je to problém. Jo, takže tam zase ta kvalita není moc vysoká, ale když pak děláš do časopisu, tak je to už jako potřebuješ mít fakt kvalitní ty fotky. Jo. Nebo že byl vybavený na taky poriadný, rádovou stovky, jo, máš. Nie je pravda. Ak máš dobrý objektiv zrkadlou. Mě jenom objektiv mě stál, ale vlastně mám ten základní s pevným sklem, takže vlastně tam nemám zoom, nemám nic, tak stál 15 necelých, jenom objektiv. Tam. 15? Tisíc. 15 tisíc? No. Tak 500 euro. Ne. Fakt ne. Který máš? Co? Který objektiv máš? Já, jakož tomu vůbec nerozumím, on mě dělal Canon, tak jsem si koupil Canon. To stovku? Musel bych se podívat. Nejhorší na tom to, že mě to opravdu nezajímá. Jo, já se to focení fakt je pro mě nutný zlo, jo. To... A kamera máš dobrou alternativu Sigma EXO. Jsou dobrý. Ale i Tamron. Ale u Tamronu mě trošku moc vadí, že moc kreslí už. To je pěkný na krajinku, ale no, to tam je s tím... Jo, ta Sigma je, jako by alternativa byla braná v té řadě jako jedna z těch nejlepších nářek. To je trošku lepší. A světla máš, používáš doma fotosvětla? Bílý. Kolik to máme vatu? 300 vatů. Ale já používám jenom jedno. Já nemám rád... jedno světlo? No, jenom z jedné strany. To je z toho důvodu, protože mi to dělá furt stín. A jak používám bílou leskou, tak to někdy vidíš, že se prostě ta strana pak v tom stínu leskne ten model, líbí se mi to víc. Je to přirozenější. Já se také hodně hraju se světlem, jestli to nasvícuju ze zhora, anebo z boku. Protože díky tomu, že to nasvítí jenom z jedné strany, tak se vám pak ta druhá půlka krásně vyrysuje. Když tam světla z obou dvou stran, tak to vypadá, jak kdybych, já nevím, dělal reklamu pro Božkov, jo. Jo, prostě, a to je zase každýho věc, to už jako to focení, už takový, jo, prostě, takže u jednoho světla je problém v tom, že toho světla je prostě málo. Takže na stativ a tím, že používám dlouhou záběrku, takže zase mám ty fotky mít ostřejší. Takhle, já na tom mám teda, mám kamarády tři fotografie a to vždycky vysvětlilo. Já jsem zjistil teďka po třech letech, proč mám fotit v RAVu a v čem je RAV lepší, jo. A to bylo jenom kvůli tomu, že jsem byl doma, nudil jsem se. Tak, to jsou odřeniny. Nějaký dotaz na odřeniny? Ne. Jo. Takže prostě výhoda je v tom, že prostě kombinovat víc těch druhů a nebát se a mít hlavně fotky. No, prostě a nic na tom není. Ty odřeniny vám ten model nádherně oživí. Prostě pak je to o ničem jiném. Na druhou stranu dávejte si pozor, abyste to z toho neudělali prostě odřenou bobludou a nemělo to, to je zrovna můj příklad, nemělo to ze skutečnosti nic společného. Na druhou stranu jsme modeláři, pokud budeme dělat přesně to, co ve skutečnosti, tak ty modely budou vypadat prostě jak hračky. Že použijete prostě čistý lesk. Ano, to letadlo bylo čistě lesklý, ale pokud ho použijete v tomto měřítku, tak to bude vypadat jak hračka. Když budu dělat odřeniny tak drobounký jako na tom letadle, tak jinak jste mi nikdy v životě neuvidí, pokud mu nepočíte jako teda objektiv. No, takže trošku ten ústupek musí být. Samozřejmě to už je na vás, jestli to budete dělat umalovánku, nebo jestli budete dělat ten střed, nebo jestli to budete dělat podle skutečnosti. Jo. Já zase musím dávat pozor na to, že dělám fotky, hodně fotím makrem, takže zase já si nemůžu moc... Jako když bych rád, aby na těch výstavách to bylo kontrastní, aby ten model lidi šli okolo udělali wow, tak já kvůli těm fotkám nemůžu. Protože mi by to pak na fotce mi každý řekl, že dělám omalovánky. No.
hodně lidí mi třeba říká, že na výstavách ten model ale vypadá líp na fotce. No samozřejmě, když jsem nasvítil 300 světlo a fotil to vlastně v ideálních podmínkách. Na výstavě je kromě jednoho světlíku nahoře, tam na to nesvítí nic. Jo. Já si v tomhle tom prostě musím vybírat, co chci. Tak nebo tak, já když ten model vezmu ven a bude svítit sluníčko, tak vypadá přesně to. Nevím. Takže to máme ty odřeniny, to je hotový a teď dotazy na cokoliv se chtějte. Ty odřeniny nerobíš kupovaný molita nebo taky nevíš? Ne, mi se to nelíbí, to já nemám rád jakoukoliv techniku, pod kterou nemám kontrolu. Takže to se mi hodněkrát vymstilo, hlavně to tupování. To tupování, viděl jsem nádherný odřeniny molitanem, ale ty lidi to evidentně umějí. Jo, já to prostě neumím, nelíbí se mi ty odřeniny, takže se radši namaluju a to, že takovýhle letadlo, nevím, 8 hodin na odřeninách. Prostě to pro mě není jako problém dostat nějak, abych se musel urychlovat nějakým tupováním a tím. A to. Když vím, že teda my pláčíme s tím časem, každý má málo času. No, nějaký dotazy na něco, cokoliv kolem napadal? Já bych ještě poštědný byl olej, protože jsem někdy viděl, že vlastně to napíje do středu panelu a potom to rozmývá. To nedělám. Já... Robíš to? To, co jsem ti ukazoval. Jo, já vlastně tím, že budu mít pod tím šedej sur, tak vlastně to jenom nepřekryju 100% barvou. Jo. A nebo to, jsem to dříve, to jsem dělal na jednom zbytku, a teď nevím na kterém. Jsem to udělal tím způsobem, že jsem nastříkal v model světlejší barvou, že jsem si ji naředil šedou, tu základní barvu, a pak jsem jenom tou barvou, která tam měla přijít, jsem už projel jenom po panelech. No. Protože já tohleto sesvětlování nemám rád, protože vlastně na to dáváte jinou barvu. No už vlastně mluvíte tom té barvy... Jakoby filter se robil tým olejem, ne? Jo, to je dobrý na tankách, já jsem třeba to používám. Když potřebuješ třeba zesvětlit poklop a udělat to trošku jiný, zajímavější, ale na tom letadle nevím. Jestli bych to dělal. Používá se to na matnou farbu, ne? No ty na polomat asi všechno. Na polomat, opět na polomat. Protože když to použiješ na matnou barvu, tak to pak nerozmíneš. Ta barva ti zůstane právě v tom matu. A jde to blbě dolů. Nikdo nemá žádný dotazy? Ach jo, jsem si čeká to teda na pivo, no. Já bych poznačil, jsi něco? Že vás měli stromy farbami vyspravit komplet model, aj? Prosím. Stromy farbami vyspravit komplet model. Jak se třeba farbami? Nerozumím. Dodal si tam surf. Jo, takhle. Potom modru a potom modru a to stačí aj. No. Prosím, co víc? Mm-hmm. Jo, já si pak teda tu šedou ještě na to ředění používám docela často. Jo, že si to sesvětluju a dám takový make-up, pak já... Robíš tady odrnění do odrnění? To je moc hezký, ale nejde to pak vidět. Už to mám vyzkoušený. To je dobrý na tanku, když potřebuji dělat velkou odřeninu, že použiju prostě tu šedou a do toho si udělám tu rezavou, že vlastně mám to, kde hodně vidět, neřím, máte odřenou barvu do světla a pak to. Je to pěkný, ale na letadlech podle mě je zbytečný. Jako jednak u 32 tam už bych se nad tím zamyslel, že bych to asi dělal. Jo, ale jednak u 48. Jo. Když použiješ víc druhů těch odřenin, jak jsem ukazoval, tu šedou nebo i modrou světla do tohohle, tak jako nevím proč. Samozřejmě v tom jsem nedeklaroval, jako určitě to bude zajímavý. Jo. A na letadlech tam bude problém taky v tom, co tam bylo za základní barvu. Jo, pod tím, jako kdybyste to chtěli řešit už tímhle tím způsobem. Jo, krásný to je na Američany, když měli tu zinschromate pod tím. Tam se s tím dá vyhrát na mě tímhle tím způsobem, že si vlastně uděláte neřešitý brno, chipping fluid, zinschromate, odřete to a znova na to chipping fluid a přesto tu modrou a pak se s tím jako fakt dá hrát. Jo. To mě bavilo, to jsem dělal na Korza, teda na Helketu a vůbec nevím, proč jsem ho sem nevzal. Když právě na něm mám takovou odření hafo. Ale tam už jsem ty odření opravdu jako přehnal a jsou tam jich tam moc. Jo, já jsem se tam trošku taky rozvášnil, ale... A na fotkách to je to hezky. To všechno jsem se zpítal. Aha. Takže nikdo žádný teda už dotazy? Tak jo, já vám moc děkuji, že jste to se mnou vydrželi. Vy jste skvělí. My děkujeme.